Všechny opět zdravím. Včera jsme si povídali o muslimské oblíbenosti kamení a že nejenom, že rádi kamenují nevěrné ženy, ale také rádi kamenují šajtány. A dneska bych ráda povídala o Kábě. Kdo ji postavil, kdy ji postavili, proč ji postavili. Ale ještě předtím vám potřebuji vysvětlit dva termíny z hlediska islámské věrouky. Prvním z nich je tauhíd. Tauhíd je nauka o jedinečnosti Boží. Velice ve zkratce je to vlastně velice striktní popis monoteismu. A tauhíd je vlastně základem všech článků islámské víry. Je to opravdu naprostý základ. A s tím souvisí další termín, širk. A ten vlastně popisuje, že nesmíme přidružovat nic k božské podstatě. Jo, že například přírodní náboženství nebo v politeismu lidé uctívají rostliny nebo kameny a věří, že mají nějakou zázračnou moc, to je v islámu nemyslitelné. Proto třeba už je za Muhameda bourali všechny sochy politeistických bohů, protože to bylo modlářství a vlastně všechny tyhle ty náboženské neislámské projevy, tak vlastně i ty stavby bourali už za Muhamedova života. No, ale jak se stalo, že nezbourali Kábu? Protože Kába taky pochází už z dob z předislámské Arábie. A bylo to poutní místo už tehdy. Akorát, že pro politeistické Araby. Tehdejší Arabové tam chodili uctívat různé bohy. Hubal, Allát, Manát. No ale ještě tehdy neměli Aláha. No a ještě navrch v té Kábě. Všichni víme, že tam je takzvaný černý kámen. Je to nějaký meteorit prý. No a teď si představte, že když muslimové vykonávají svou pouť do Meky, tak vlastně chodí kolem toho kamene. Což zase souvisí s tím širkem, jak jsem povídala, že vlastně nesmíme nic přidružovat k boží podstatě. A pokud kroužíte kolem nějakého kamenu, tak vlastně je to naprosto typicky pohanský rituál. Ono samozřejmě těch pohanských rituálů tam najdeme daleko více, to je jejich pochodování mezi pahorky a tak dále. No ale to muslimové nepřipustí samozřejmě a aby to alespoň nějak zaonačili, tak tvrdí, že Kábu postavil první člověk, Adam. A jen tak, kdyby vás to zajímalo, jakého vyznání si myslíte, že Adam byl? No samozřejmě to byl muslim. Tak se pro dnešek s vámi loučím a těším se zase na příště na další téma.